Dobrý den, já vás vítám u našeho prvního let's playeru. Teďka to bude na hru Counter-Strike 1.6. Už omlouvám se, že jsme se dlouho neozvali, skoro 3/4 roku. Tak za to se vám chci omluvit. Nějak jsme se s klukama nedohodli, nějak jsme se nedohodli prostě. Tak mě napadlo, jestli teďka zkusit, že teďka budu jenom sám. Tak jsme rádi, že jste se dívali na naše videa. Nějaké byly horší, nějaké lepší. Je to jedno, jsme teprve začátečníci. Jsme ještě nám 10, takže s tím teprve začínáme. Takže bychom vás prosili, abyste nám nepsali nějaké divné komentáře, že proč to netočíme přes počítač a takovéhle blbosti. Protože my, jak jsem už zdůraznil, že nejsme takový už na tom zvyklí, že tam máme teprve 9 videí, tak kdybychom vám za to poděkovali. Tak, jinak v hře Counter-Strike 1.6, teďka mám nový update, kde mám v podstatě vylepšený zbraně, akorát, že jinak vypadají. A prostě jiný postavy a takhle. A už to je super, protože jsem už po dlouhé době, to jsem měl Counter-Strike 1 non-steam a tam jsem zjistil, jak se odštípává bomba. A já jsem byl docela rád, i když jsem byl docela vůl, když jsem to teda na to nepřišel dřív, a to je jedno. Tak, už to bude. Tak, doufám, že se vám tohle video bude líbit. Tak, a za chvilku, až se to načte, tak půjdeme na to hraní. Jo? Tak zatím čau. Tak a jdem pokračovat. Dáme OK. Tak dáme třeba poldy. Takovýhle lidi tam mám. Jinak to jsou normální klasické postavy. Tak se dáme tohle. Inju. Tak. Dáme si pušky. Nebo dáme rovnou autonákup, ať to máme lehčí. Vybavení. A jdeme na to. Jinak jako Counter-Strike 1.6 je docela dobrý. Lehce si ho nastáhnete na www.kotelna.cz. Moc nezabírá, stáhne se vám to za pár vteřin, pokud teda nemáte hodně pomalý počítač. Což já nemám úplně nějaký ten novej, ale taky mi to na něm šlo. Ale hajzl. No. Takovýhle patový situace nesnáším. Mám 7 nábojů, jo, a oni taky mě rovinou. To je hajzl. Nějaký Alfred. Jinak dáme tohle. Nejsem Justin Bieber, aby jsem byl takový gay. No, jinak ty zbraně jsou úplně jiný, třeba jsou úplně, je to skoro to samé, akorát, že to je vylepšený prostě, a tak dále. Jinak jako špatná hra to není, ale já dám hrát boty, zabít všechny boty. Aha, tak to jsem zmačknul docela brzo. Tak dáme dáme tohle, hlavně náboje, ani tohle nemá. A jinak, ta zbraň se změnila i, to vypadá spíš jako kuličkovka. Jinak ta zbraň je to úplně ta sama, akorát, že máš tlmič, nový nůž. To mě vždycky baví takhle buzerovat. Jinak výbušný granát se zhoršil, díl se jakoby odišťuje, ale jinak ty updaty jsou dost dobrý. No, hajkovat sem jdou. Takhle. Pokud sem půjdou. Na sebevražednou cestu. O jo, ale to jsem. Tak zatím čau. Za chvilku se voláte za to. Já to pořád stopuju, ale já mám důležitou návštěvu, takže zatím čau. Znova. Tak já pokračuju, omlouvám se za to časté pauzování.
Já, když jsem tady sám, tak to docela hůř zvládám. Ještě si dokoupím hlavně náboje. Tak nic, no. Tak to dáme zase znova. Takže mám už budu zaplet baterku. No. A potom se klidně zahraju za teroristy, ale já bych jsem si ještě odštípnul bombu. Což by bylo docela dobrý, aby jsem na ukázku. Já jsem nezapomněla rozmrazit. Prostě, když vždycky na začátku je rád takhle vodám, nebo si vystřelu náboje. Je to jinak jedno, ale doporučuji vám ty nový updaty si stáhnout. Jsou docela dobrý. Ale dávno běžel hajzlík. Jako i ta palebná, i ta rychlost střílení se docela mění, protože třeba u M4, což je americká hodně používaná zbraň, se změnila úplně rychlost na, v podstatě to nazvat kulomet. To je strašně rychlý. To je to lepší ve všem. U nějakých zbraní, u kterých nic nebylo, no hajzlu. Tam máš prostě tlumiče, automatický rychlost, třeba hele, dáme pušky, nový zaměřování taky, hele, dáme, to je nový sniper u poldu, a dáme tohle, a dáme zase, moji mi hajzlové zdrhly, to jsou hajzlové, tak, no prdele, no. Ten nový sniper je v rychlosti je lepší a je nový zaměřování. Moc bychom byli rádi, kdybyste nám dali like a prostě pochopili, že nejsme tak dobrý jako třeba Nayfake, Viral Brothers a takovýhle. Jsme teprve nováčkové na YouTubeku a snažíme se, že co nejvíc. Natáčíme různé blbosti jako Tygr vs. Opice, takhle. Prostě nás baví takovýhle videáčova točit, jo. To je, já nemám. Hele. To já tam neskočím. Krám. Jedi to odštípnout. Stejně nejlepší je po sobě do nožema. Tak já radši už zdrhám, tak čau. Jo, on to dal. Hej, dobrý! Já mi to jedno, já to odhodím. Koupím si taktický štít. Pistol si koupím. Nějaký pistol jsou nový obrazy, že jo? Ale pořád je to samý. Tak omlouvám se znovu za přerušení a vážně já se hodně omlouvám za to, jak to pořád musím přerušovat. Já tady mám pořád, tady máme nějaký, to je prostě jedno, ale i nůž je jiný, když máš štít, jinak nůž se pak mění automaticky na ten na ten nový. Ale za chvilku už bych jsem končil, takže to je grázný. Já bych teda Counter Strike 1.6 doporučoval stáhnout, jestli ho máte na dívku, jestli máte Counter 1.6, jestli máte Counter Strike Source, já nevím, to je na vás, co máte, ale vážně si teda nechci kupovat nějaký Counter Strike, tak bych doporučoval teda tenhle. Čau. Jo, to jsem si poradil od kámoše. Předtím měl jeden terorista Broxnu a šel proti mně. Já jsem šel schválně k němu, pak jsem se odkryl a kámoš mi řekl, dám ti jednu radu, nechoď když máš štít, nechoď k němu, když má Broxnu. To jsi fakt v prdeli. Já jsem asi půjdu za teroristy
Tady nás ten nájezd chcípnul. To jsem byla teda. Tak, docela rád by jsem měl bombu, abyste viděli. I na přelazování zbraně je tady nový. Prostě všechno je vylepšený. Hlavně náboje. Nebo se mi strašně líbí. Ale tohle, to je úžasný. Tak, to je třeba u toho, u Štéraugu, toho zaměřování, u všech takových samopalových zaměřovacích pušek, takhle, no hele, Cecílek, vůl ztratil bombu. Samozřejmě, když máte zaměřený, tak přijďte pomalejc, to vám třeba ukážu. No, Alfred, hele. Takhle pomalu a jinak to si normálně rychle. Tak. Vyhráli jsme. Jak se dá přepínat na fire mode, nebo taky sranda je takhle srát tímhle. Hej. Máme. Jsem měl, když otvírají zapalovač. Fred Muncenský. Pojďte! Výborně, už mi náboje, tak jdeme na to. Dobře. Hele, bobík. Tak, já už budu asi brzo končit, já vím, pro někoho to je krátký video pro nějaký dlouhý, to je hovado, on má 7000 dolovku, to je hodně silná praň, ta se ho dá do nohy na jedno ráno. Tak, jinak nezapomeňte dávat třeba palce nahoru, i když, no, je to na vás prostě. Tak já se naučím s dnešním Counter-Strikem. Záborci Borcovský a čau.